Občané města mohli navštívit další veřejnou prezentaci projektu v zastupitelském sále. Ta se tentokrát týkala revitalizace vnitrobloku 9. etapy. Prezentace se uskutečnila ve středu 22. května. Kromě opravy dožilých povrchů je základním cílem projektu především zvýšení bezpečnosti chodců a také zvýšení počtu parkovacích míst při zachování zeleně. S připravovaným návrhem se mohou lidé seznámit od začátku května na webových stránkách města a také ve dvoraně Ostrovského zámku.